efektivní investice nebo nekontrolovaný únik peněz. Vedení Prahy 8 se rozhodlo vložit více než miliardu korun do výstavby nové radnice s komerčním centrem. Opozice i místní aktivisté ale poukazují na řadu nejasností této veřejné zakázky i výsledné smlouvy se společností Metrostav. Pozornost celostátních médií vzbudil před časem už jen samotný způsob, jakým byl projekt prosazen. V lednu 2010 se v návrhu rozpočtu městské části objevila položka nazvaná projektová příprava centra Palmovka za 60 milionů korun. Zastupitelé tehdy odmítli, nicméně vedení městské části si poradilo a projektovou přípravu začalo financovat z obecných rezerv. Tím se rozeběhl celý projekt za více než 1 miliardu korun. V únoru 2010 představilo vedení Prahy 8 na žádost opozice několik variant podoby nové radnice. Širší diskuse o projektu měla teprve začít. Hlavní věc je ta, že pan starosta Nosek neustále zdůrazňoval, že je času dost, že nikam nespěcháme a že bude dost prostoru na to vše prodiskutovat. Ve skutečnosti času na zbyt nebylo. Na jaře zorganizovala radnice přípravu výběrového řízení na dodavatele celého projektu a v létě proběhl tzv. Soutěžní dialog. V něm zvítězila nabídka společnosti Metrostav Development s návrhem známého architekta Josefa Pleskota. Vždycky, když jsme se dostali do té situace, kdy nám byl projekt prezentován, tak vypadal úplně jinak než ty předchozí. O tom, že se nějakým způsobem rozbíhá soutěžní dialog a výběrové řízení, o tom jsme vůbec informovaní nebyli. My jsme čekali na dialog. Byli zastupitelé, se kterými se samozřejmě předem počítalo, se kterými se vědělo, že to podpořejí, takže s tím se jednalo úplně jinak. A tomu zbytku se půjčí jenom takový ty nejnutnější informace, aby se neřeklo. Když vidíme, jak ty fáze toho projektu se vyvíjely, tak to působí, že to je velmi účelové a že vlastně ten projekt je tlačen za každou cenu. To znamená, že těmi hybateli až tak nemusí být úplně přímo ti zastupitelé, ale v podstatě zastupitelé, kteří by měli hájit veřejný zájem, ale v podstatě je zatím snaha nějakým způsobem ty peníze využít, naložit s nimi, prostavět je, prostě utratit. Stáli jsme o to, aby zde zazněly argumenty zastánců projektu. Přes naše opakované žádosti se radnice odmítla k tomuto tématu vyjádřit. Vedení Prahy 8 se rozhodlo nechat hlasovat zastupitele o novém projektu doslova na poslední chvíli. Jestliže se schvaluje tento projekt 3 týdny před volbami a vymyšlen je necelý rok před volbami, tak je naprosto zřejmé, že v rámci toho projektu dochází k velkým chybám, k velkým posunům. Projekt architekta Pleskota byl zastupitelům prezentován těsně před rozhodujícím hlasováním. Nedostali ani vypracovaný projekt, ani podrobnější informace o vnitřních dispozicích. Přesto měli schválit investici za 1,2 miliardy korun. Ale tam nešlo o to schválit ideový záměr, tam šlo o to schválit konkrétní částku. No, to je naprosto neadekvátní tomu stavu připravenosti toho projektu. Nikdo nemůže jasně říct, co to bude stát, když k tomu neexistuje vlastně čárka projektu, ani po té stránce ekonomiky, ani po té stránce stavební. Rozhodovali jsme o něčem, o čem jsme nevěděli, jak ve skutečnosti bude vypadat. Otázka podpory nového projektu rozdělila i samotnou ODS. Jejíž klub byl dostatečně silný k odhlasování nové radnice. Návrh byl nakonec schválen rozdílem jediného hlasu. Ten dodal Václav Musílek, někdejší starosta za ODS, nyní člen hnutí Nezávislý pro Prahu. Viděli jsme ty fáze, kdy vlastně to klíčové rozhodnutí bylo pod tlakem narychlo přijímáno 3 týdny před komunálními volbami, což už toto, i kdyby jinak tam nebyly žádné jiné problémy, tak už tohle to samo o sobě působí zase podezřelé a je to minimálně neetické vůči tomu budoucímu zastupitelstvu zavázat takovýmhle rozhodnutím. Zajímá vás více o tom, jak si radnice poradila s rychlým prosazením projektu? Práce na přípravě projektu, výstavba, správa budovy a její pronájem. Je lepší tyto zakázky týkající se nové radnice soutěžit v jednom jediném velkém tendru nebo ve více specializovaných soutěžích?
návrh té budovy, projektová dokumentace, realizace budovy, čili výstavba a potom její následná správa po dobu 20 let je svěřena jednomu jedinému dodavateli. To znamená, že to nebylo soutěženo po menších částech a zadavatel se tak z nějakého důvodu vzdal způsobu, jak snížit částku za ty jednotlivé části plnění, čili se vzdal možnosti na celém tom projektu ušetřit. Oba způsoby mají svá pro a proti. Když zůstanu u toho, že to je jeden zadavatel, jeden teda můj partner na všechno, tak v podstatě svým způsobem si zjednodušuju život, mám méně starostí, to jsou výhody. Nevýhodou je, že se musí podstatně víc hlídat, aby tam někde něco prostě nevybujelo, nezačalo něco se tam dít nepravýho. No, je nepochybné, že radnici tím starosti ubudou. Na druhou stranu, ta radnice tady od toho, aby spravovala veřejné prostředky a nějak s nima disponovala a ne hodila tuhletu starost na někoho jiného. Oni ubudou starosti, ale to ještě neznamená, že to pro tu radnici bude levnější. A to je její primární zodpovědnost. Praha 8 se rozhodla soutěžit zakázku na novou radnici formou takzvaného soutěžního dialogu. Jedná se o velmi specifický typ výběrového řízení, určený pro případy, kdy zadavatel nemá jasnou představu o své poptávce a vede proto diskuzi s jednotlivými firmami o tom, co mu mohou nabídnout. Jde o zakázky, kdy zadavatel není schopen jasně definovat finanční, právní či technické aspekty či podmínky tak, aby mohl vyhlásit běžnou veřejnou soutěž. Zvláštní je, že v některých dalších dokumentech a podkladech, které se nám od radnice podařilo získat, je naprosto přesně specifikovaný třeba ten prostor radnice. Je tam počet kanceláří, počet lidí, který by v těch kancelářích měl být, je tam přibližná velikost těch ploch, ale potom v zadání v tom soutěžním dialogu už se ta specifikace prostoru neobjevuje. To znamená, že radnice nebo investor měl představu o tom, jak by minimálně radnice měla být velká a co by měla obsahovat, nicméně v tom zadání ty informace nejsou. Byl zvolen soutěžní dialog, aniž by byly pro toto splněny zákonné podmínky. Takže soutěžní dialog lze použít tehdy, pokud je tak složitý předmět plnění té zakázky, že není umožněno soutěžit v otevřeném nebo v užším řízení. To znamená, že tam jsou nějaké složité finanční nebo právní záležitosti. Tady ten případ to rozhodně není. Naopak, tady by to šlo krásně soutěžit i v otevřeném nebo v užším řízení. Jako zadavatel bych si dával sakra pozor na to, abych dobře zdokumentoval, jakým způsobem jsem vybíral, protože v momentě, kdy dáte každému dodavateli biankošek na to, aby si psal své vlastní zadání, tak potom musíte předpokládat, že nebude z hlediska veřejnosti úplně jasné, jak jste teda vybrali to nejlepší. Hodnotící kritéria, která jsou zvolena tak, že vlastně nikdo není schopen předem odhadnout, co se bude hodnotit, jaká nabídka by měla šanci na úspěch. Jedním z těch příkladů je třeba, že se bude hodnotit, jaký návrh bude co možná nejpraktičtější s ohledem na chod velké organizace, jako by úřad městské části. Co to je nejpraktičtější, to každý může v tom vidět něco jiného. Nebo ještě, řekla bych, skandálnějším hodnotícím kritériem je, jak nebo který návrh bude lépe prezentovat úřad městské části jako přátelskou a otevřenou organizaci. Tohle jsou netransparentní hodnotící kritéria, která nedávají potenciálním uchazečům jasný návod, jak mají zpracovat nabídku, která by měla šanci na úspěch. Zajímá vás více o nejasnostech nad miliardovým tendrem? Otázku, co radnice za své peníze získá, nevyjasňuje příliš ani smlouva, kterou Praha 8 uzavřela s firmou Metrostav v říjnu 2010. Se jedná v podstatě o porušení principu toho veřejného soutěžení, kde vy vyberete nějaký projekt, který je nejlepší, vyberete ho z těch ostatních nabídek, řeknete, tohle já jako zadavatel vybírám jako nejlepší projekt, k tomuto projektu přiděluji zakázku
a pak si vlastně do smlouvy zanesete, že můžete měnit jak předmět toho plnění, v tomhle případě je to podoba nebo možná i funkce té budovy, tak cenu. To znamená, že zpětně vlastně měníte předmět té veřejné zakázky a na základě toho, co se nakonec postaví a za jaké peníze se to ve finále postaví, tak by tu nabídku vlastně klidně mohl vyhrát někdo jiný. V té smlouvě je jednoznačně napsaný, že v případě odstoupení od smlouvy ze strany zadavatele, takže městské části, by došlo k tomu, že Metrostav si může účtovat ušlý zisk dle obchodního zákoníku. A dle obchodního zákoníku je to určené tak, že oni si vlastně můžou určit nejen ztracený nebo ušlý zisk za stavbu, ale i pak za tu 15-letou správu. Což je poměrně problém, protože ta částka může být 10-milionová, stejně jako miliardová. A ta částka může být jakákoliv. Jo, skutečně může jít až do výši plné částky, takže zastavit ten projekt prakticky nejde. Praha 8 chce peníze investované do stavby získat zpět, a to pronájmem komerčních ploch, které mají být součástí objektu. Úspěch tohoto plánu závisí na tom, jak efektivně se podaří komerční prostory pronajmout a zda se investice vrátí v průběhu let dříve, než bude nutno investovat další peníze do prvních větších rekonstrukcí. Přitom není jasné, jak Praha 8 předpokládanou návratnost vypočítala a proč do výnosů zahrnula i peníze, které bude posílat sama sobě. V tuto chvíli, pokud víme, tak je návratnost 27 let, což je ale problematické v tom, že do té návratnosti se započítává i podíl kancelářských ploch pro radnice samotnou, čili těch peněz, co bude platit obec z vlastní akciovce. Pokud bychom odečetli ty peníze, kdy si vlastně obec bude platit sama sobě, tak se obávám, že ta návratnost není v řádu životnosti té budovy. Městská část nezveřejnila studii proveditelnosti, nezveřejnila žádnou finanční analýzu, která by jednoznačně dokazovala, že ten projekt skutečně bude výdělečný. V lednu 2011 došlo k založení městské akciové společnosti s názvem Centrum Palmovka. Ta převzala za radnici řízení celého projektu. Zastupitelé tím ovšem přišli o možnost projekt přímo kontrolovat. Kontrola přešla na dozorčí orgány této společnosti, obsazené pouze koaličními politiky. Na začátku, když vznikala akciová společnost, tak hlavní argument byl, abychom ušetřili, protože ti členové dozorčí rady mají být placeni. Naše zastupitelka, která chtěla být zvolena do té dozorčí rady, prohlásila, že je ochotná dělat zadarmo, že nemá problém s příjmem těch peněz, prostě nepotřebuje ty peníze, ale že chce být u zdroje informací. Bylo jí vysvětleno, že budeme o tom jednat, časem uvidíme, uběhl rok a čtvrta, stále nic. Rychlé vyhlášení soutěže, nekonkrétní zadání zakázky, sloučení zakázek do jediného supertendru, představení vítězného projektu doslova na poslední chvíli a jeho prosazení těsně před volbami. Všechny tyto kroky umožnily výrazně urychlit prosazení nové radnice. Stojí za tímto zrychlením snaha o efektivní projekt bez zbytečných průtahů, a nebo mělo vedení radnice jiné důvody? Kdy dělám projekt, který mi zatíží rozpočet na 20 let, tak si těžko dovedu představit, že má smysl podcenit tu přípravu a spěchat rychle. To by tam musely být opravdu nějaké extrémně pádné objektivní důvody. Ani rok a půl po podpisu smlouvy mezi společností Metrostav Development a vedením městské části Praha 8 stále ještě není jasné, co přesně má na pražské Palmovce vyrůst. Například opoziční ČSSD v současnosti žádá otevřít diskuzi o podobě budoucí radnice a požaduje dosáhnout radikálních změn ve vzhledu budovy. Projekt nové radnice rovněž prošetřuje Úřad pro hospodářskou soutěž na základě podnětu občanského sdružení Osm jinak. Stížnost k úřadu připravuje i Transparency International, podle níž se akciová společnost Centrum Palmovka těšila nepovolené podpoře ze strany radnice. Zajímá vás více o tom, proč ani dnes není jasné, jak bude radnice vypadat a jaký je aktuální vývoj kauzy? O budoucnosti místa, které vidíte za mnou, je již rozhodnuto.
Otázkou zůstává, jaký konečný účet bude vystaven obyvatelům městské části Praha 8.